technické služby Otrokovice využívají každý vhodný moment k údržbě městské zeleně. Se začátkem jara došlo také na hřbitov v Kvítkovicích, kde byly už přerostlé tysy. Končí nám vlastně zimní období, období vegetačního klidu, kdy dokončujeme oře stromů. Jednou takovou větší akcí je v pozadě redukce dřevin na našem místním hřbitově v Kvítkovicích. Tady kácíme jednu alej tují, která bude nahrazena potom tysy. Ten důvod, proč se tak děje, je ten, že dřív ten hřbitov končil v této části, kde ta alej byla vysázená. Posléze se hřbitov rozšířil o několik metrů dál, takže tady vznikly dvě aleje tují. Navíc ty tuje už jsou dneska přerostené a ohrožují ty urnové skvípky, které jsou pod nimi. Takže z toho důvodu se tyto tuje teďka kácí. Budou odstraněny kořeny odfrézovány, doplněna zemina a v podzimním období tam budou vysázeny tysy. Ten důvod, proč tysy a proč ne nějaké například menší druhý tuje, je ten, že tysy netrpí chorobami, netrpí škůdci, dají se střezávat, takže budeme tam udržovat nízký živý plod. Základní škola Mánesova pořádá pro své žáky netradiční besedy. Na ně zve bývalé absolventy školy, kteří nějakým způsobem vynikli ve svém oboru. Jedním z nich je i triatlet Petr Vabroušek, který besedoval s dětmi celý den. Protože v letošním roce slaví naše škola 80 let výročí od svého založení, tak v rámci tohoto roku budou probíhat různé besedy, akademie a různé doprovodné akce v rámci těchto oslav. Dneska probíhá beseda s naším nejúspěšnějším triatlonistou, triatletem a ironmanem Petrem Vabrouškem, který rovněž začínal na naší škole se sportovní kariérou a proto přijal pozvání a otevřel sérii besed, které budou na naší škole v rámci těchto oslav probíhat. Ať je to beseda tady s triatletem, ať jsou to besedy s florbalisty, s automobilovými závodníky, ze střelci, prostě tak, aby děti viděly své vzory. Tak je to určitě zajímavé, no už je to 27 let, co jsem tady tuhle tělocvičnu a tuhle školu opustil, takže je to nějaká doba, ale úplně moc se tady toho nezměnilo, podobá se to tady dost tomu stavu, ve kterém jsem to tady opouštěl, takže je to příjemné, je to zajímavé zaspomínání na mládí. Já jsem se tady zdržoval ještě další 4 roky na vedlejším gymplu, takže a samozřejmě v Otrokovicích se vyskytuju pravidelně a často, ale myslím si, že tady vevnitř v té tělocvičně už jsem hodně dlouho nebyl. Začátek jara se tradičně nese v hodnocení zimní sezony z pohledu technických služeb. Ta letošní zima byla pro otrokovické silničáře spíše průměrná, přesto ale údržbové vozy a další technika nijak nezaháleli. Letošní zimní údržbu můžeme charakterizovat jako průměrnou na otrokovické podmínky. Svědčí o tom ty náklady, které ta zimní údržba stála. Celkové náklady dosáhly částky 2 miliony 100 tisíc korun, zatímco taková ta průměrná zima v Otrokovici vychází na 2,5 milionu, takže z toho plyne, že ta zima byla téměř průměrná. Což je na otrokovické poměry podstatně hodně, dá se říct. Je to způsobené tím, že lidé si zvykli, že komunikace v podstatě jsou uklizené do sucha, takže dneska sypeme veškeré vozovky, nejenom komunikace první třídy, ale i komunikace ostatních tříd. Spotřebovali jsme dalších 50 tun písku na ošetřování chodníků, které se sypou vlastně inertním materiálem. Ty mechanismy pro zimní údržbu najezdily téměř 1100 hodin při ošetřování chodníků, ošetřování komunikací. Co se týče nějakých dalších problémů, lze říct, že víceméně nebyla hlášena žádná větší dopravní nehoda, nebyl až na jednu výjimku zatím nahlášen úraz z důvodu toho, že by člověk uklouzl na ošetřené chodníku. K tomu bych řekl, že v podstatě nelze 100% v zimě zabránit nějakým drobným nedostatkům, protože samozřejmě přes den jsou plusové teploty, v noci to namrzá a vždycky se vyskytnou nějaké zmrazky, ale myslím si, že to, že byl pouze jeden úraz, svědčí o tom, že ta zimní údržba byla zajištěna na dostatečné úrovni.